Kámo, necítíš tady nějaký fazole? Ne, ne, počkej, já potřebuji zjistit, jestli nejsem nemocnej, tyjo. Já mám pocit, že jsem nikdy tolik nesmrděl, ale jim pořád to stejný, kámo. Prosím tě, čuchni se ještě jednou, prosím, prosím, potřebuji to pověřit. Vzpomínáte na moje video top hry na internetu z dětství? Pokud jste to neviděli, tady máte odkaz. Tady jo. Opiš si ho. Ne, nedostaneš žádný odkaz do popisku, ne, ne, nic takového, zapomeň na to, hezky se ho opiš. Tady jsme měli porod Daniela, jo, Daniel, potom jsme se o Daniela starali a o dalšího sourozence, Daniel nám začal zlobit a dělal pranky, no prostě zlej Daniel, potom chodil na výlety s rodinkou, no a nakonec začal pít pivo, protože si ho tady se snažil vyčarovat, jo? OK. Příběh Daniela ale dnes pokračuje, dneska totiž vám povím, co se stalo dál. Dan chlastal jak svině a stal se z něj opilec. A toto je příběh Dan do prčic. You have no power here. Jelikož Daniel hrozně pil, stal se z něj opilec a tím pádem bude muset teďka Daniela navigovat, aby se nerozbil tu svoji držku po cestě domů. Takže... 2 metry ušel Daniel, to ujde mnohem dál, Daniel. Ale easyček Danieli, vítáme pod kontrolou. Tyjo, tohle to je easy game, vím jak se chodí s ožralou domů. Citlivost myši level milion. Tyve, já jsem profi gamer, podívejte, jak to drží. Jak to drží tu stabilitku, no Danieli, neboj se nic. Ujdeme stovku, dámy a pánové, ujdeme stovku. Já vám říkám, že Daniel ujde, ty kokos! Stovku! Já už do stovku s tím chujařem. Dáme tady citlivost mision na max. A jak je to citlivý jak svině, tak úplně bude stačit drobolinký pohyb. A já to tady úplně zandám jak svině. Tak hele, pojď Danieli, pojď ale, ty násoskové. Neboj se, to dojdeme, hele, to je easyček. Neboj se Danieli, neboj se. 43. Jak ještě, jak nasává po cestě domů, ještě se toho neboj. Danieli, nepadej, vole! Stov! 61, do prčic, tyjo, tak vypadá to, že jakmile se dostanu k té 60, tak to nebo tam jako z kopce s Danielem. Generál Laudon jede skrz vesnici, generál Laudon jede skrz ves, jede skrz vesnici, má bílou čepici, generál Laudon jede skrz ves. Stoj! Kdo tam? Patrona! Jaká? Vojecka! Ty vole, já nezaspívám ani generála. Doprčíc a to mi tak jde. Či já tady budu naklánět ze strany na stranu, on nebude vědět jakým směrem. Ho, nebude vědět jakým směrem. Či Danieli, neboj se. Dobře, to není dobrá taktika. Není to dobrá taktika. Ne, myslel jsem si, že možná ujdeme dál, ale ne. Potřebuje pořádně citlivou misi, ale budeme udělat ten mozek, budeme udělat to rovno. Co ta cidule jde se mnou, ty ve? Hele, I got this. Přestaň, ty násoskové, přestaň. Musíme ujít z toho vetru. Hele, rekord, vole, rekord. Ty debile! Kam jsem měl asi s tou myší, on se prostě rozhodl, že slítne doleva. Dobře, dávám novou laťku, už mě tohle štve. 80 metrů ujdeme a budeme s Danielem spokojení, podívejte na tohle. Ten dál nedojde. S takovýma hnátama hlavně, ty vole. Potřebujeme ujít ve 80. No tak, Danieli, zvedej tu ruku, drž rovnováhu. Ty hajzle, ne, to je parchant, zase, mě podělá, to je idiot. Prostě, on se chce zabít. Ne! Metrů, ty debile! Zas co, proč mi to děláš? Už jsem toho tady ukončit? Ty hajzle! To je takový idiot, on se zase chce zabít. Protože on to najednou pošle! On to totálně pošle! To je dobrý číslo, to se mi líbí, kašlu na to. Daniel chlastal! Chlastal tak moc, jak jste se mi viděli, skončil na ulici. Takže máme tady Daniela jako totální homelessáka. Tak Danieli, hele, skončil jsi zle. Nešlo ti to? To je jasný, Daniel. Ten je klcně líp. Ok, dáme to na hard, Elis už na pusy. Cože? Daniel se tady tak spokojně spí a nejde ho švestka neprobudit? Keep out. Dobře. Wow, Ačkem se mlátí, Skem se kope. Oh nice. A čím víc budeme fightit, tím víc budeme moct útočit. Nazdár. Šlos. To je na šestko, na kopotí koule. Tyve, co on vydrží? Dost už, ještě slovo. Tak. Jo, baby. Hele, můžu vzít flašku, můžu se ožírat po cestě. Ne, nemám možnost. Ne, on
Co ty chceš cáknout? Tady recyklu... Jo, tobě se nelíbí ta lahev na zemi, no tak to určitě, počkej si. Tyhle, dostávám čočku, no vlastně výzve. To zrovna, jestli já tady zaparkuju za sebe. Ha, ha, ha! Co ty mi teď můžeš, ty nulo? Tyhle, dva na jednou, easy. Very nice. Why are you running? Co, kamo ježíš? Jo, už tě napadlo najednou. Jaha, on mě chce přejezd. Oh, nový kombo, AAS. Flusanec. Nice, já můžu poflusat? To jim dá krásné najevo, co si o něm myslím. Hele, odpadky. Přijďte zpátky, pánové, pojďte sem recyklovat. Co ty, na co čumíš, hle, dej mi své prachy tvojí mámy. Dělej, na co čekáš? Flusnu ti do ksichtu, no to tě překvapilo, viď? Potká každého sprayera tady. V mým rajonu sprayovat nikdo nebude. V žádném případě. Cože? Ty jsi přijel na mě, kamarády? Dostaneš flusany z doxichtu, kámo. Tak a ještě jedno čouda. Jo, tak druhý jde ze zadu. Panáček je frajery, jde ze zadu, moje. Jo, to zrovna, oče, já se vás sehradím. Vezmu tohle to do náruče a ukaž se me. Dobře, tohle to nevyšlo pé podle plánu. Takže začátku musíme, chce to pořádný flusanec, jo? Potom nakopat koule. Haha, to byl double camera, no nice. Tomu říkám kombičko, tohle to. Ty jsi netušil, kámo. Ty jsi vůbec netušil. Oh, nice. Holuby z hrnostu. Hele, kolega tady chrní, chce ma zmlátit? No, hele, uvidíme, co řekne na tu flašku. Chceš flašku, ve? Asi z ní úplně nadšený není, no nic, musíme tady vyzkoušet naší nový kombičko. Tyve, to je nechutný, ale tohle to už je fakt kekel. Červená, tyve, od pěstí. Modrá, tyve, z huby. A žlutá z nosu, to je parádička, ty vole. Normálně, ty budeš moje plátno. Na tobě vznikne, tyve, nový umění. Co čičino, chcete ho do... Tyve, mám tady mlátit nějakou ženskou. Z této chlap určitě. Tyve, až tady fakt jako mlátím úplně nevinný lidi. Předtím to byly prostě stvěři a tak, ale teďka se opravdu cítím špatně. Co jsem to za zrůdu? Co ty? Hele, ta ženská hodila po mě flašku a trefila tam toho joudu. A on stejně nemlátit mě, to je blb. Víte, z čeho tady to vzniklo? Že mě nenechali spát na tý mojí krabici, to je nějaká blbá švestka. Mě tam pomáhala, a jo, to zrovna teďka mi volejte, tyve, já tady mám práci, tyve. Teďka jsem v práci, jo? Je víkend a pracuju. Flušu a kemruju tady po lidech. Checkpoint 2. Hot dogs jsou moje, je můj checkpoint, jo? Kdybych náhodou zase umřel, tak začínám tady odseď. Very nice, nazdar, kámo! Tyhle, ten ju dostal! Tak ty jsi vůbec nečekal, co se teď bude dít? Hele, ale pozor. Dámy a pánové, je tohle to vůbec legální v dnešní době? Uvědomte si, že oni mají jinou barvu pleti, než mám já. A já jsem ten, co tady vyhrává. Můžeme tohle to vůbec publikovat na YouTube 2020? Já si nejsem vůbec jistý, jestli je rasistický to, že to takhle potom ukazujeme na YouTube. Anebo že je méně rasistický, že to nezamaskujeme. Třeba Štěpane, prosím tě, zkus tady tu hnědou barvu přebarvit na fialovou. Jo, ať jsou fialový, anebo růžový, to je jedno. Ať jsou klidně duhový, ať to mění pořád barvu. Jo, ať to není tolik rasistický. Mlátí je všechny barvy, dámy a pánové. Jo, nej, to tady není nic rasistický, jo. Všechny barvy se mlácej, ok? Štěpáne, přeměň mi tyjo, hlavně postavu na modrou. Jak se být modrej? Jo. Já budu tady plný chamelon tady mlátit, jo. Potom to už vůbec nemůže být rasistický. Stačte tam, kam utíkáte, já si potřebuji nabomit své kombička. He, tenhle chlapek mě chce přetáhnout holí. To zrovna, ale já si tady jedu své... já už umím vykrkat. Tyjo, to bude jen otázka času, když budu moc čůrat, ty vole, na ně. Ale je pravda, že ty kombička se napořád drží nějak tak u hlavy, no. To je smutný tohle. Jo, slečno. Je mi to líto, byl jsem povolán, abych to tady celý smidlil. Nedá se nic dělat. Vy už to máte taky spočítané. Jo, já chápu, že se nebudete bránit. Dovolte mi, aby to bylo rychle. Ještě jsem bídák. Já jsem strašně špatný bídák. A švestka, ale už mi to jde tady spočítat. No jistě. No jo. Ho, to bylo kombičko, ale já se zase projdu. Jo, kámo, a zase jdu zpátky. Oj. Wow. Tak, to bylo úplně v pohodě, jako vyřídit tady zákon. To se mu se nějak nezdá, ty veš, když jednou takhle kejkne. No jo, to si budeme, je koronavirová krize, když na vás kejkne takhle homlesák, tyjo, tak se vám to asi zdát nebude. To já pořád jako nedostám ten kombi... Oh, co tady fetujete? Vy si tu pícháte marihuanu, pánové? Tak to teda vůbec tohle skočíte. Tak dopadnete, jo, když si budete píchat marihuanu, dámy a pánové. Vůbec nic takového nedějte. Kam zdrháš, ve? Si myslíš, že jsem s tobou skončil, ve? Ty jsi světej, ty ve? To je neuvěřitelný. Jsi světej jak vačice na silnici, pojď sem, ve? Si tě vyřídím, ve? Let's right, neberte drogy, děcka. Tak dopadnete.
Oj. No, dostal jsem jednu pěstí, prosím tě, tyjo, co se tady snaží dělat? A vy jste tady, vy jste ta hlavní třída, jo? Vy si říkáte, že tady dokážete držet celý ten sport v tomto městě, jo? Vás teď všichni uznávají, protože vyhráváte ty zápasy, no nevím, kdybych se do toho opřel já, tak si myslím, že to dopadne úplně jinak, podívejte se na vás, jo? Jak dostáváte bídu, jo? A já budu do toho hotový, tak byste, tady je ten hlavní, jo. Ty veš ten Andy, co? Ty veš ten Andy, o který se tak dlouho mluví, ty jak všechny dokáže vyndat. Já o tebe dostanu asi vínu. Ale uvidíme. Tady ty kombička mi docela jdou. Jo, baby. Aha. Nikdo neporazí tady ta hobo. Nikdo. Aha. Park life. Dobrý, tak teďka už umíme i ze zada. Už umíme i ze zadu kombička, no výborně. Kámo, necítíš tady nějaký fazole? Ne, počkej, já potřebuji zjistit, jestli nejsem nemocnej, tyjo. Já mám pocit, že jsem nikdy tolik nesmrděl, ale jim pořád to stejný, kamo. Prosím tě, čukni se ještě jednou, prosím, potřebujeme to pověřit. Dobře, a dost, takhle se ke mně chovat nebudeš, šuve. Já jako, že neexistuju, ale to, že jsem homeless, neznamená, že jsem něco míň než ty, ve. Si myslíš, že jsi něco víc? A co ty vůbec? Vody, ty máš lavičku, myslíš, že to je tvoje lavička? Vypadni z té lavičky. Cože? Takže ty si myslíš, že tady můžeš všechno, jo, ve. Ale já jsem tady ten pravý hobo, který si může dovolit všecko, jo? Ve. Hele, vůbec, čuchni si ještě jednou, no vidíš to, ale jak to jde, jo. Dáš mi lízetko, chlapče? Ne? Tak si trhni, ve. Chceš mluvit? Jdeš za mámou, ale máma tam není, ve, radši bych šel na druhou stranu. A co, ta máma taky není, víš, na druhou stranu, ale tady taky ne, hele, utíkej, kámo. Hele, vůbec, necítíš tady něco? Co vy, jste se na mě spolčili? A vůbec ty máš na tyčku Barta Simpsona, ty vole? Dobře ty, ale co si tady nabíháš, vole, chcete mě obklíčit? Ha, já jsem dělal Krav Magu, já vím, co dělám, vole. Tak vůbec, a pojďte. Jo, ale ten váš kámoš dostává docela na vůdku, tve. Nemyslíte, že byste mu měli trošku pomoct, pánové? Co? Neměli byste? O, tyjo, dva proti jednomu. A podívejte, jak dostáváte bídu, pánové. Tyjo, že vám to není blbý. No jo, jeden down, ten druhý se tam pochodí ze strany na stranu, ty jako by se nechumelilo. No nic, ale já ti dovím, seš, máš rád Marge Simpsonovou? Nemáš, jo, ve? Pojď sem, ve. Pojď mi to říct sem, ve. Homer Simpson, nejenom Bart, jo, no, tak to teda ne, ve. Když Simpsonovi, tak celá rodina, vole, tepěluku. Nevíš vůbec, jak je být správnej fanoušek Simpsonu. No, takhle dopadne každý. Nazdar, pánové, ty to nějaký ghetto tady úplný. Tak to vůbec, co si myslíš? Jo, hodí po mně lahev, no jo. Jasně, ještě, hele, vy si dobře nabíháte, to děláte velice dobrou práci, ale já si naběhnu víc. Tohle vezmu flašku, jo. Tu máš jeden ksik, ten ju dostal, jo. Počkej, já si chci rozeběhnout. Jo, baby, jo, to je bída, hoho. No tak ty vůbec netušili, která byla, ve. Jo. Hobo life. Už je můžu i poplejt. A já jsem se ani nekoukal, jak se dělá to komba, na to se přijde hned. Hej, máš ale kámo, vem si tu popelnicu, z té do ní patříš, tak co? Pánové, já chápu, že úplně nemám číro, jo, a nezvedám pravačku úplně ke stropu, ale na druhou stranu, jako nemějte mi to za zle, každý má svoje názory, jo. Ale, co máte, co řeknete na tady ten názor, ve? Ha? Jo, baby? Bože, ale projedeme se spolu, jo, baby, jo. Ty jo, proti žádným kombu nemá nic lepšího. Ježiši Kriste. Že tohle to musíme otestovat ještě jednou. Jak se dělalo tady to kombo? Oh, ty vole, tohle to je teda fakt už nechutný. Chcete ucáknout? Dobře, žádný problém. Jo, já se sám projedu, hele. Tak, ale musíme otestovat moje nejnovější kombo, jo? Co říkáte? Počkej, jak jsem to používal SSA? Ne. No. Oh, dostal ju! Ale zmátil si kolegu, víš o tom vůbec? Uvědomuješ si to, vole? Ty, ale já mám na tohle málo hápeček. No nic, hele, tak máme poslední pokus. Oh jo, dostal jsem ju. No nic, myslím si, že potom tam další komba jsou už jenom ze zadnice a má to čím dál tím víc nechutný. Myslím si, že jsme všichni pochopili, co Daniel tady vyváděl. Takže pokračujeme dál. Naštěstí se nám Daniel časem schopil. Začal fungovat a našel si skvělou práci. Ne, náš Daniel, jo? Nabarvil si vlasy a začal jezdit se sanitkou. Konečně si našel práci. Na místo vraždění lidí, zachraňuje lidi. Teď já se všechno odčinit. Vidíte, byl to homelessák, jsem to říkal. Jasně, ale začal jezdit se sanitkou. Fakt, borec. Takže jako první zachráníme malou holčičku, jo? Oh, ne, ona se odřela. Oh no, ona se jí odřela ruka. No tak sanitku! Rychle! Oh, nice. Jo, aha, já už to chápu, kudy mám jít. Dobře, jdeme. Oni nebyle, neumíš držet předností, musíš se držet vpravo. Tve, to je jaký GTAčko toto? Dobře.
Oh, nice. Ale teďka to řídí automat. Co to za blbost? Já to nemusím ovládat? No tak co to je za hru? Tak, Čičino. Co vám je? Potřebujete injekci? Potřebujete pusinku, to je jasný. Ne, nefunguje. Chcete od... Máte od... Juž. Máte odřenou pazouru. Zaď to! Zaď to, ona umře! Ona umře, vykrvácí nám! Ale já nevím, jak to mám vrátit. Jsem v koncích. Ne, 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 Stašínko, nebojte se. Nejskočil jsem se na ulici. Takže musíme očistit ránu, očistit tetanus, jo, tetanus shot, aha, dát injekci a aplikovat náplast. Stašínka nemá očkování, to je úplně blbá. Ta její máma, to je, že ji neočkovala na tetanus, takže ji musíme na to očkování, až za ní přijedeme. Autodriver ready. Vrdla i spotřebu autodrivera, jsem snad nějaký úplně jouda, tak takhle to vzniklo, nějaký autodriver. Takže, očistit ránu, jo? Očistíme ránu. O, stačínko, vy vám to krvácí, nebojte se. Zachráněné jak svině. Dáme vám injekci, takový lepý gárko, no jo, hele, pořádně tam namastíme, paradičko, a aplikujeme náplast. No jo, zamotáme to tam a bude žít, můžeš si zase jezdit na skateu a rozbít si příště držku. A paca pusu, ne? Čus. Mám mi odvést i to, i zpátky? Mě ani nenechaj říct, já dostávám bonusy za to, že to je autopilot. Autodriver almost empty. Aha, už to chápu. Ne, ne, moje bodíčky. Jo! Zlá jsem to, doktore. Easyček. Oh no, babka co chce žít dál. Oh ne, potřebuje morfín a aplikovat bandaže. Ale proč, ona spadla? Oh ne, bro... Zlomený záda. Je už jedu, bábo. Žádný strach. Zachráníme babku. Jedu. Jedu. Ty přes dvojitou čáru. Ty jo, že švestky tady nejezdí, za co je platěj. Ale pravda, co si budeme, jako jestli oni najímají jako sanitáky, nějaký homelessáky. Tak to jako si bude nějakým způsobem souviset. Ok, takže slečno, cože jsme to potřebovali udělat, jo? Aplikovat morfín. Tak pojď mi. Je tam. A dáme tam bandáž, no zavážeme vám, tyjo. Zavážeme vám tu pánev, no jo. Nejlepší. A jedeme zase zpátky, mámo. Jupi. To je asi nějaký sportáček, co tam jede, hele. Teďka to není moje chyba, to byl autopilot, Very nice. Babka zachráněna. Přesně tak, doktore, zlácem to. Opět babka dovezena včas. S morfinem v zádech. Že jsme neměli zavázat tu pánev. Easy. Oh ne, zastává srdce. Doprčic. Dobrý, tak to je úplně jasný, to potřebujeme resuscitaci. Jo, masáž srdce. Zase, no, to bude těžký pusinkování, proč to nemohla být nějaká sexy čičina? Proč to musí být chlap a ještě k tomu tlustej? Proč mi to děláš, hro? Sanitka projíždí! Baza, ty debile! Nazdáre, chlape! Cože, heart attack? Nebojte se, pane, nebojte se! My vás ještě vylečíme. Tak teďka, masáž srdce, baby. Tak, super, užíváte si to. To je jediné cvičení, co za tenhle den máte, co? Tak ještě jednou si to tady provětráme, jo? Pane bože, doufám, že mě u toho nikdo nenatáčí. Nakonec, co to tady máme? Zase ještě jednou masáž srdce. OK, dobře. Resuscitace byla úplně skvělá. Podívejte, ale pan doktor to chválí. Pan doktor říká skvělá práce, rád se na to podívá, druhou ruku má někde v kalhotách, no paráda, to tady máme tady opravdu krásný divadýlko. Tak udělali jsme tady z toho zácpu, ale já to teďka vezmu klidně pospátku, ale jedu pospátku klidně, easyček. No nekruťte se mi tam v tom kufru vzadu, ty jo. Zase vás bolí srdíčko, no tak to jste neměl žrát asi ty pusty, co? Kežby ty jo, na těch všech věcech bylo napsáno, kolik to má kalorií, co? Kežby ty cigarety obsahovaly nějaký varování, že to je nezdravé třeba pro srdce a plíce. No jo, škoda, co? Výborně. Dobrá, další dobře odvedená práce. To jsme měli Daniela jako záchranáře. A teď se nám Daniel z nějakého důvodu omladil a skáče přes lano, který říká, cokoliv necháš pod lanem, to si dáme k obědu. Takže já mám skákat přes lano a co mi upadne, tak to můžou sníst, ok? Jejda. Ty ve, co to? Ale vždyť ten, když to už dá. Dobře, nebudu se hádat. Už nám nohy. Chceme aspoň pade. Černecek jsem si moc? Pane, pojď mi, kámo, to dáme, we got this. Ty, já jsem nejlepší v téhle hře. Ještě dva. 49! Hrajeme za všechny barvy.
OK? Easy. Tomu se nic nestane, protože je černý. Tve skoro bez poškození! Proč? Moje nohy? What the f... Tahle ta hra je fakt ujetá. No, ty holčičko, to same! Ups. Na nic to byla pěkná blbost. Takhle skončil Daniel. Je černý. To je moc rasistický. Já nevím, co je dneska rasistický a co není. Předtím bylo tak jednoduchý odpovědět na to, co je rasistický a co není, ale prostě dneska je rasistický úplně všechno. To je hrozný. No nic, tak doufám, že jste si top hry z dětství na internetu užili. Jestli chcete, tak mi můžete napsat nějaký tipy do komentářů, případně na e-mail smusa.lp a gmail.com. Mějte se a zatím čus!